No a tam je zase tradičně Benga, ty jo, ty jsou vlastně skoro vždycky, na té ulici, na té prostě, na tady z té křižovatce jsou vlastně vždycky, což je jakoby zvláštní, ale divný, jo, je to jakoby divný, jo, jako si celkem dost, a vlastně i tady ten strážník tady přesbejvá, no, tadyhle, zrovna tadyhle prostě, skoro nikde jinde to není prostě, než tadyhle, nevadí, každopádně, já to vemu asi horem, nebudu to brát přes Giuliano Bridge, přes Giulianův most, vemu to tadyhle takhle horem. Co tam vlastně je za most? To je ten Terranova? Já vůbec já se v těch jako mostech absolutně nevyznám, jo, jako vím, že s Giuliano Myš, to se pamatuju kvůli tomu, že vlastně Myš ne, ale most, přes Giuliano most, že... Prdele, teď se zase se nesoustředil, nevadí. No, prostě, že se pamatuju jenom, jak to říkali Věnice, že jo, když jsem taxikařil, ale jinak jako vůbec nemám šajnu prostě, no, o nich. Tak jo, dejte mi to, pokud toho spěchám, mám trošku naplno, víš, bude teďka trošku akcička. Jsem trošku nervózní, když to samozřejmě má být úplně v klidu, to má proběhnout, ale bohužel k naší smůle to tak úplně nebude, no. Můžu se krásně pokochat aspoň městečkem, no, jak to tady vypadá za deště, takže vypadá fakt líbezně, no. Jasně, jasně. Hlavně když je mlha, ty jo, a když začne ještě jakoby víc pršet, prostě ten hůl ten déšť, to je prostě jiná slast, no. Samozřejmě toho jako hovla toho si trošku horší, že jo, protože jasný, že jo, když prostě vám prší, tak taky se vám to auto nemusí ovládat zrovna nejlíp, že jo, samozřejmě. Tak, každopádně takhle no, já to vezmu takhle krásně potom po kolejích, protože se musím soustředit, že jo, můžu se krásně kochat výhledem, který jakoby není zase tak velký, protože samozřejmě noc a pršení, že jo, ale víte, jak to myslím. Já jsem se vždycky strašně chtěl dostat tamhle na ten druhý most, no, na ten železniční, ale bohužel to se nedá, protože ta železnice vlastně jenom na venkově se může dostat jenom na kousek, ale vlastně na vás to pak ani nepustím, myslím, no. Že jako bohužel je to uzavřené, nicméně už se zpomalit krásně. Tak, kurva mi tak štve, že tady musí být Bengálové, doufám, že teďka se točí, doufám, že se zatočí, ona je červená, sakra. A zatáčej, máš v mém plánu zatáčet, dobrý, uznej mi to. Ne, protože jsem... Jo, fakt. Dobrý, dobrý, no, tak já si s tím asi pohraju, já si s tím asi trošku pohraju. Zkusíme si dát honičko, ještě bych měl mít prostor, než tam dojedu, že jo. Tak si zkusíme trošku zařádit, ale ono to evidentně se mnou celkem drží, chlapci, jakože... Neříkám nic, tak to jsem se možná dělal sračku úplně zbytečně, že jo, nicméně já to mám takhle rovně. To je samozřejmě nezmátné, protože... Je Holbruku, no, jasně, no. Teď si tady možná rozštípnu trošku, no jo. A teďka počkám, až vystoupěj. Mohli by vystoupit a mohli být po mně. Pojď, pojďte no, vystupte si tak, pojďte, pojďte. Ať jsou co nejdá od auta, abych jim mohl ujet, že jo. Tak, teď to snad dopadne, jo. Já doufám, že to nevymou potom tom, že to nevymou přes tu rampu, to by bylo nepěkný. Kurně, ale tak kdyby se aspoň nenarazil debílek, že jo, samozřejmě. To auto už nebude moc funkční, jo, doufám, že se nám opraví. Jo jo, kurde, ale ty jsou celkem za mnou, to nedopadne možná dobře. Ale jo, jsou celkem daleko. Nemuselo by to být hrozný. Tak, my už tam skoro jsme, my už tady skoro jsme, takže cajk. Tohle mi tam myslím, že pustí, ne? Tohle mi nebude dělat problémky, ne? Doufám, že se tady neobjeví zrovna přede mnou, to by mě jeblo. Tak, ale jo. Ne, to je zavřený, to přece jen zavřený, protože prostě mě furt honí. A to mě nemůžou, že jo, samozřejmě oni. To dobrý, jo, nevadí, jak jsem tady dělal trošku kokotinky, no, úplně k hovnu. Tak já se tady zase skrčím, kdyby náhodou měli tadyhle tendenci projíždět. No. Tak dobrý, jo, jako mohl jsem si odpustit, neříkám, že ne, jo, neříkám, že ne. Každopádně tak, chlapci, tady jsem. Poběž, Tome! Hele, kurva, dávej pozor! Zrovna jsem uschnul. Promiň. Znáš to tam? Jo, na té farmě už jsme párkrát něco přebírali. Neboj, kromě kravinců a kořalky tam nic není. Tentokrát to bude snadný jak facka. Kluci naloží auťáky a hned se zase vrátíme. Tak ať je to rychlý. Ještě pak něco mám. Aha, takže jdeš za Sárou. Noční šichta u Luigiho dcerunky. Ty seš teda kajour.
Jeden den holce zachráníš panenství, aby si ho druhý den sebral. Nech toho, Pauli. Ale no tak. Dělám si srandu. Je to hodná holka. Usadíš se a ona už si tě srovná. To na mě čeká doma gauč. Ale zajímalo by mě, co by nám mohla říct o Fotříkovi. Luigi býval ve svý době chladnokrevnej zabiják. O tom nevím. Víš, že v baru pomáhala už jako malá holka? Vsadím se, že toho spoustu viděla. Nejspíš o našem biznise ví víc než my. Ví toho dost na to, aby se mě na nic neptala. To je dobře. Nechce, aby ze sebe dělal vola. Bože, už za tohle bys si měl vzít. Do hajzlu. Tady měl čekat sám, ale není tu. Něco tu smrdí. Se z toho hned neposer, Tome. Nejspíš se schoval před deštěm. Nebo někde chlastá kořelku. To by ho probralo. Nikde nikdo. Tak fajn. Jdeme ho najít. Jestli je ten hajzl jenom někde nalitej a já si zprasím novej oblek, tak ho vážně zabiju. Tady, pro jistotu, kdyby měl Frank pravdu. Já skočím pro kluky a vyzbrojím je. Ty zatím zjistí, co se děje. Za chvíli jsme tady. Ano, to my zjistíme, co se děje, samozřejmě. Hele, Tom půjde mrknout na sama, ale uděláme to jako vždycky. Zajdeme za Kanaďanama, koukneme, jestli jsou v cajku, přivezeme nákladňáky a provedeme tu skurvenou výměnu. Jasný? Jasný, Pauli. Tony, pochopil jsi to, ty vole? Hlavně, ať to máme z krku, Pauli. Sam měl čekat tady. Kanaďani jsou v cajku, ale lepší je být opatrnej. Mrkneme tam nachystaný. Takže vyndejte železo. Tak jo, jdeme na to. Jak říkám, asi jste sešli u více lidí samozřejmě. Prostě tady ta mise jako jaký vypadá strašně nádherně, jo. Jako o tom žádná, prostě to je jasný, jo. Je to nová hra, ještě aby to vypadalo špatně, že jo. Tady samozřejmě jsou další, tady jsou nějaký všelijaký různý ty, jo, poznámky takhle. Ty nás dovedou tady k ním, ale jako na to pícháme, jo. A tam prostě půjdu rovnou, když už takhle zdržu těma. Do jaký prdele si se schoval? Když to tady zdržu tady s tímhle právě rozhůrkama, tak aspoň to tady trochu vyrovnáme tady tím, no, že to nemusíme tady prohledávat, no. Tak. Ahoj, kámo, spíš? Pane bože. Odhoď ten kvér. Ty první. Na tohle nemáme čas. Promiň, kámo. Holt to bude tím horším způsobem. Tak fajn. Honem sem! Mám ho v koutě! Ano, chlapci, tak, tehle z tohle takhle rozmasilím mu prdel, ne, snad, tak, dobrý. Teď ty týpkové, ty vypadaly celkem jako takový, ne moc, nějaký mafoši, jo. Měli takový až moc takový dětinský obličej, ty jo. Každopádně jsem chtěl říct, jakože, na to, jak jsem z začátku na ty postavy nadával, tak vlastně na druhou stranu, to nějak jako neruší tu hru a nějak je to v pohodě víceméně, jo. Že jako, jak jsem furt říkal, že, teda když jsem viděl jenom ty první ukázky, že jo, tak jsem samozřejmě trošku takovej, trošku jako ne svůj nos těch postav, ale teď prostě je to v cajku, no, dá se to, jako není to nic hroznýho. Samozřejmě jako, prostě s originálem, to moc ne to, ty vole, mi tady oběhnul, ne, zmrtek. Ty vole, to jsem úplně nečekal, nevadí, ale aspoň, že to má lékárnička, že dobrý. Tak ještě na to Jarmilka, abych teďka vypnul, až vystrčí rypáček, no, no tak pojď si ke mně, přesně tak, to potřebuj. Tak, kamaráde, ty jsi hodnej. Ještě tam bude jeden, jo, minimálně. Nebo není tam? Jo, je tam. Je to ten s Tomášem, kurňa. To mi celkem zandál. Počkej, pojď, vystrž hlavu. Pojď hlavišku. Tak, nádherná práce. No, jako nádherná, jak se to vezme, jako dostal jsem celkem přes pisky, neříkám, že ne. Tak kolik mi dáte, aspoň půlku? No, víc než půlku, výborná práce, teď co tady je, tady máme, jo. Jsou zase nějaký ty.
Bratanci z Kanady, asi jdeme se na obvyklém místě, strýček šťastný, no to byla. Jo, dobrý, měl cestě. Jak jsi na to přišel? Jak jsi na to přišel? Ne, jak dobře, samozřejmě mohlo to být prostě nějaký, nevím no, a prostě nic jiného se moc nenabízí než léčka, ne? Co to tady je? Tady nic. Jo, a to, co to jako mělo být? Jo, to jsem měl najít ty, jo. Najít tu zásilku nebo co, nevadí, každopádně mi za chvilku přijdou, že jo. Když si vezmeme Tomáše, ne, asi, nebo chci brokovnici, já jsem mu Tomáše asi, se si vezmu si Tomáše, i když, ne. Tomáše si vezmeme až pak, budem v té stodole, až budem tam chránit Samaela. Tak jo, jdeme, ne? Pro, jo, fakt, musím. Tak nic, tak se myslím, že to trošku ušetřím, nevadí, nevadí. Ale ono ne, ono ne. Tak, tady mapa koukám nějaká. Jo, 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 doprava u benzínky se rozáp, jo, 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 jasně. Tak dobře, no, tak jo, tak můj odpočítek, že co teda vlastně? Prohledej léčku, jo, to je tady to vlastně. Hej! To jsem já! Pauli! Kde seš tak dlouho? Hledal jsem sama, ty jsi ho našel? Zatím ne, jen tady toho. Kanaďani. Sadím se, že v ostatní rejou držkou v zemi taky. A do prdele. To jsou policajti, Tome. Jak jsem to měl vědět? Odznak mi neukázali. Neřekli ani slovo. Určitě si je cáluje Morello. To je ale hajzl. Nemůže nám nechat jedinej kšeft. Zapomeň na to, Tome. Musíme najít sama a vypadnout odsud. Tohle jsou sakra ostrý hoši. Nejspíš cajti z pohraniční stráže. To háje. Vyzbrojený jsou slušně. Většina cajtů z Lozheven je proti ním prd. No jo, jsou to chluci to ono, jakože trošku víc vybavenější, no, než normální páni bondíci, nevadí. Zajdeme teda to tady prozkoumat, já trošku půjdu napřed, oni si tam, takhle flákají, to je na jich. To je jejich věc. My to prohledáme tady hnedka. Jo, tady se tak už jde povolat. Ten je rychle se mnou. Tome! Tohle musíš vidět! Pane bože. Myslím, že Kanaďany jsme našli. Vidíš tam sama? Ne. Tak aspoň něco. Bastardi. Jo, jsme tady slušně jako rozemletý, no, neříkám, že ne. Tady jsou ty pasy, že jo, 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 jasně, no. Tak, tady máme, ono to si vezmeme, zapalí lahvinky, se budou hodit, tak, teď to mi zavede kam. Jo, tady vlastně nic není. Jo, jo, sám můžeme jít kdekoliv, no, to je pravda. Jo, takhle, pokud se to podaří, tak si uděláme slušný výbušek. A krásně zabití baklažánu. Tak, takhle, nádherná práce, bum. Jo, jo, to se mi líbilo. O! No, už jsem si říkal, co se tady otevřely dveře, ty jo. Kolik jich tady ještě? Už by nikdo neměl být, ne? Mám dojem. Tak, ten Tomáš, já, jak říkám, asi si furt nebudu brát, nechci si ho brát. Tomáše si užijeme až pak dostatečně. Tak co pak to tady je za to? Jo, jasně no, to je přímo na nás ta bouda, no. Jo. Pohraničníci dělají pro Morella špinavou práci. Pohraničníci, no jo. Tak, co tady bude ještě dál? Teď vlastně přijdou, ne? Bude mít takový menší útok, ne? Nebo nebude? Teď nejsem jist. Nevadí, každopádně, že teď si to prohlídnu, to mi vlastně vrátí semhle, jo, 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 jasný. Dobrý, takže cajk, takže můžeme jít dále, můžeme jít tamhle za nima. Jo, a tady už bude ta akční přestřelka, no. Jo, tady bude tady ten. Prosím, nemůžu, mami.
Ty vole, ježiši. Hej! Tady! Mám to střílet! Jdou po mně! Já jsem si to vůbec nepřebil, no, předtím, ty no. Jak to nedopadl úplně dobře, musím si jakým dodat, kde se dám zblízka. Takže brokovníčka, že jo, tak úplná lahoutka, zblízka. Tak. A nevyšlo to úplně podle plánu, nevadí, ale dejme aspoň náboje výborně. Tam jsou i tady náboje, tak super. Paráda. Tak já si těla tamhle vemu lišku, kterou jsem si nevzal, kterou jsem si předtím nevšiml. Protože to tady ještě zase je zapsaný další, jo, to jsou zase nějaký ty. Jo, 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 no. Dobrý, dobrý. Prostě z něco do příběhu trošku, tak jo, vykopnou dveře. Tome, sám to koupil! Kurva, papi, opřete se do toho! Jo, opřete se, já si teďka budu vybrat lištičku krásně schovanou. Taková opět krásně takhle osvícená, tyjo, to vypadá pěkně, hodně pěkně, no. Kliká ta, to je 29. jo, no, to mi ještě chybí dost, jo, koukám, já si myslím, že už jich mám hodně, hodně víc. Na tom venkově mi to strašně bavilo tohle, protože ten venkov jsem si krásně projel, udělali ho fakt pěkně. Jen co je pravda. Takže si teď tady systematicky takhle obejdu. A pokud si mě nevšimnu, jakože asi ne, tak je takhle tady krásně povypínám. Teda pokud nebudu tak levý, no samozřejmě, to je další věc, která mi může v tom stát, no. A taky tady to samozřejmě, že nemůžu střílet prostě v určitých... ...tý prostě... pasáži, no ta pasáži ne, ale prostě v určitým sklonu, nebo jak to říct, víte jak. Do prdele, já jsem ho na to netrefil, já jsem takový hňup levej, a ty znovu, dáš si prdel, no aspoň, že už přebíjí. Tohle nedopadne dobře, to střílím jak ocas. Hodně jakože, hodně blbě. Teď bych si ale mohl zjistit toho Tomáša, ne, možná. Teď dělat takhle ty hlavičky, kdyby se mi podařilo každému, no, nádherná práce. Jo. Ještě jsou tak hloupí, no, že mi dávají úplně krásnou šanci jim dát už kebly prostě. Tak, výborná práce. Ještě bych se tady rád pozbíral. Musíme k němu. Jasně, že půjdeme k němu, neboj, musíme, půjdem. Takhle nábojnice tady pozbírat, i když vlastně, jak jsem říkal, a tady asi nějak si pak na ně vemu toho Tomáše, no, takže. Možná si ho vemu už teďka rovnou, asi jo, asi si ho vemu teďka rovnou už. Ať už ho máme. Na ně přichystání ho, ještě si tady vemu asi životy, rychle, mám se, že zdržuji, ale takhle jsou životy a nerad bych opakoval, protože by se to zase nemusel načíst, že mohl se to zase seknout nějako, jak to má ve zvyku teďka hra posledních. No, vlastně už tak možná měsíc, dva. Vlastně od té doby, co to nahrávám, no, zkrátka, v podstatě. Tak, už i nahrávání té recenze jsem měl trošku problémky s tím, nevadí. Vy tady zůstaňte a hlídejte nám záda. Sejměte každýho, kdo se přiblíží na 100 metrů. Kromě nás. Hej, Pauli. Same, co ti to ty kurvy provedli? Koupil jsem to. Bože můj, to je krve. Můžeš chodit? Ne, myslím, že ne. Jasně. Dobrý, dobrý, jen vydrž. Doběhnu pro auták a hodíme tě k doktorovi. Hlavně klid, Samé, to zvládneš. Tome, zůstaň tu s ním. Hned jsem zpátky, bude to vteřina. Do prdele. To bude dobré, Samé. Přežili jsme horší věci. Jo. To rozhodně. Vteřina, jo, Paula, to teda nevím. Vteřina, to bude hodně dlouhá vteřina. Je, počkej. Vlastně jsme tady hnedka vlastně. Tak, takhle jak krásně vybombit. Tyjo, ty mi taky zandali slušnou čardáš. Kurňa, počkej, teď musím takhle. No, že to... Jo. Podařilo se to dobře, tak ještě máme toho s tím oknem, no. Tak. A zandal mi teda slušně. Hodně. Jo, ale taky celkem jako umírám, jo, neříkám nic.
Tak, pořádný ty, pořádný zápalný lahvinky. Nech je přebíjej, jo, protože už nemám, sakra. Já to Jarmila, než se skřísí, tak ještě tady z toho, kurňa. Ne, nesmím umřít, ne. Tak, on ještě přežil, ne, on se tam skácal, dobrý. Jo, dobrý, mrkev je, super. Jo, zase jenom prohledáme a nic se nestane. Vydrž. Jenom tady pozbírám nábojnice, již oni vlastně jsou nábojnice tady nahoře, nevadí, ale i tak si je vemu. Tak, jo, tady jsou ještě zapalí lahvinky, výborně, tak jo, teď ho tady rychle prohledají, no teda, jakože ho vyléčíš, nebo něco mu tady prostě, nevím, to je prostě úplně zbytečná chvilka tady to. Ježiši Kriste, a kde je ten zatracený nákladák? Nevím, ale každopádně teďka budou policajti. Máme tu fízli. Ano, přesně tak, paní bondíci tady nás se přijeli navštívit. Tak pojďte se krásně sem a to krásně odpálím. Nádherná práce, ulehčeno jak sviň. Teď už možná jsem se nemusel takhle chodit, no nevadí. No to je zbytečný, to bylo zbytečný. To bylo zbytečný, ale nevadí, jak půjdem, zkusím takhle ze zhora vypnout. Když spíše lepší být tam naproti, jak jsem byl předtím, no. Tak, dobrý. Si pěkně sloužili, ještě teď z toho, no jasně, teď zase nemůžu už dostřílet, protože prostě nemůžu. Do prdele, no tak teď se... No tam ten ze zdola. No jako slušný zásyp jsem dostal. Já doufám, že se to tě uložilo před těma fízlama. To by mohlo, ne? Bych nemusel vybíjet zase ty odznova úplně všichni jarmilci. To bych nerad. Prosím, pojď, uložil se to před panem policajtem, no až přijde. Prosím, řekni mi, že ano. No tak. No, že se nekousnulo to zase. Jako, zase jsem můžel, no jo, nekousl, výborná práce, divím se, tleskám ti hrou, že se nekousla. Ale to načítání tu je tak hrozný, já fakt nevím, jestli to mým kompem, no to prostě dělá i více lidem, no. Každopádně, to úplně nevypadá dobře tady to. Jako, úplně se mi to nechce líbit. Možná mi se to zase kouslo. No jo, to je asi v prdeli, to je v prdeli. Kurňa.